Takže ahoj, já vás vítám po opravdu dlouhý době u dalšího streamu, samozřejmě z čeho jiného než z TS-ka. Train Simulator 2021. Hnedka vám řeknu, o co bude. Ježiš, my máme ještě blbou miniaturu. Takže moment, já jsem včera vyfotil jednu hrozně krásnou, když jsem si zkoušel tady ten... tady tenhle ten scénář. Hnedka, odkud je ta mapa? Moment, nastavím screeny, všechno vám vysvětlím a řeknu. Hochu, tadle miniatura. Jo, počkej, tebe jenom nastavím moderátorem. Tak. Ahoj, odkud ty... Jest ta mapa. Vlárská dráha. Takže... tady vám ukážu vpravo, co všechno budeme v tomhle scénáři dělat. Je to fakt docela dlouhý, no. V 5.43 vyjíždíme tady odsaď, takže my už bychom mohli popojet k peronu. A je to takový hodina a půl prostě dlouhý scénář, já myslím, že to fakt nedáme do konce. Já jenom písknu, prostě si rozsvítím světla. Na jízdu. Já my jsme to mohli povolit taky. Pojď, povoluj, ale. Do starého města Uhorského Hradiště, teďko jsme, mám za to, v Bohuslavicích nad Vlárou. Bylnice, pardon. Ale, ručka. Ručka? Není, dobrý. Tak, výstraha na nedostatečnou zábrznou, což je samozřejmě jasný. Tohle návěstidlo tady je kvůli křižování. Tak já bych taky rád viděla ten. Jak dělá, že máš F4 takhle průhlednou? Dáš options. Tady si to můžeš nastavit. Tady dáš minimal třeba. A můžeš si to tady nastavit. Já to chci takhle průhledný, aby to tam tolik neštvalo. No. Ale tak to nevím, co bych ti mohl doporučit. Já si zapnu takhle F3, aby... Proč na to tak blbě vidím? Abych nějak odhadnul ten konec tady, aby jsme byli co nejblíž za tím přechodem. A ještě bych se mohl vzít sluchátka, aby... abyste to neslyšeli dvakrát. Dobrý, jsme tam. Takže jízdu tam máme. Já bych se totiž mohl zvýšit jas, abych to líp viděl. Takže jedeme tady s 854.005 s Kristínkou. K Martinkou. To bych chtěl si to přečíst, jo. A dvouma vozy BDTN. Ještě starý od Sašuleho. Mohl jsem si tam teda hodit nový. Tyjo, krásně za tím přechodem jsme zastavili. No jo, to jsou skilly. Takže tady jenom udělám... Super, jenom jsem tady napsal jeden papírek. Tak, a mohl bych si ohlídat teda, v kolik máme odjezd. Ještě 4 minuty, pohoda. Co si píšeš? No jo, slyšel jsi to. Au.
Tak, když tak kdo by se ptal, co tam svítí za kontrolku, tak je to kontrolka dveří. A to je docela takový basic, což určitě všichni víte, co to znamená. To je hustý, že mi sem píšou ty lidi, co jsem teďko odblokoval. Co máš v rovo za modely? Vzpomeneš, já musím sledovat, co kde je. Moc jich tam nemám. To se zeptej nějakýho většího. Jo, prosím vás, řekněte mi, jak slyšíte hru. Jestli to nemám dát víc, míň, nebo jak bych to měl. Ty zvuky, jestli mi. Proč se mi nezměnila ta miniatura? Halo? To je blbý. Taky bych vám hrozně moc chtěl poděkovat, sice vás tady moc není. 7 diváků? Jak moc není je tady jich? A čau, já jsem z toho TikToku, jo jo, vem, dík. Tuk je v pohodík. Ty jsi mě blokoval, já nevím, jestli jsi to byl ty. Myslím, že jsem tam měl nějaký zablokovaný, protože byli protivný. 9. Ty vado. No, to jsem vám chtěl poděkovat, když je tady vás teda tolik, že strašně moc děkuju za ty čísla. Jak se to tady prostě strašně navýšilo, prostě furt tam byly šipky dolů, všechno dolů. A teďko najednou strašný stonks prostě. Takže fakt díky za to. Počkat, mi má vody sažve 45. Proč je tady napsáno 44? Víte co? Já si tady na počítači nechám to studio YouTube a zkusím si tady vyhledat, jo? Jestli zůstal ten jízdní řád stejný, protože tohle je snad... Jo, tohle je z roku 2018. 4302. Ne, nezůstal stejný. Jakoby ten vlak furt existuje, je to stejný vlak, určitě, nebo je to stejný vlak. Ale... Zbylnice má vody až ve 47, to znamená o 2 minuty později, takže já se podle toho nemůžu řídit. To znamená, že já si ho asi najdu na Žilpage. To bych chtělo 2 monitory. Řekni mi, proč tam máš tu šipku? Nebo proč tam máš to, aby to vypadalo jako, že jsi ověřený, jo? Já jenom, je tady 50, ne? Tak, jedničku necháme. Já přemýšlím, co nemáme. Tohle rozhodně nemůže být v jízdě. To fachší, fakčí. Proč to nemáme přitažený? Ježiš, já jsem úplně blbej. Jasný, můžeme vyzkoušet nouzový. Odest. To se to jede. To je krása. Takže 2018, jo. 2018 Česko. Ale pojeď! Ty ve nechtěj, abych si tě zase zablokoval, neotravuj v tom chatu. Já teďko jedu,
Takže jsi si mohl všimnout, že ti nebudu odpovídat. Tak, příští stanice je Popov, koukám tady, máme tam bejt. V 5:50. To je blbý, jak je to daleko od sebe. Si to budu muset dát na šířku. Bum. Nice, už to mám jako tyho normální tablet. Co si vozí fírové. Tak, tady jsme měli 70. No a vidíš, o ten ban si říkáš. To je strašně krásný. Já doufám, že fakt nějak jako v pohodě slyšíte ty zvuky. Protože ty zvuky té hydry jsou fakt jako podstatný, protože ty jsou hrozně krásný. Víte co? Já to schodím a jdu si poslechnout sám sebe. No jasně, že jsou hrozně potichu. Já vám to dám víc, ať to slyšíte. Jo, víte, proč oni nejsou slyšet zvuky? Tý plochy. Ne, máme tam nastavený, dobrý. Děkuju za reklamu, nespamuj! Ale díky za reklamu. Hele, ty neříkej mýmu moderátorovi, co má dělat. Ale je to real, Dane, nespamuj. Co máš na profilovce? Co to je? Tak, tady někde bude ta 60. Myslím, že mi tady právě chybí ten... fajn. A ty zvuky teda dám ještě o maličko víc. Jdem dál. Ten stín tam i, ježiš, to je krásný. Jo, ta 60 tam bude do toho oblouku na ten most. Hlavní je, že mi tady nechybí tabule před zastávkou. Jak na to štvu, na tu hydru. Přeci jenom tady pěkně stoupáme, takže já si tu rychlost fakt musím hlídat. Jsem koukal do chatu, protože jsem vůbec nepřečet ty zprávy. Na co moderátora? Moderátor může to samý jako normální člověk. Nebojte, tu tabuli jsem nepřehlídnul. Moderátora mají lidi jenom, který znám. Se trošku přehnal. Tak. 5:50, jo, úplně přesně. Tady jsou ty jízdní doby fakt jako... No. 35 sekund.
Bohuslavice nad Vláří máme být 5:55. Já vím, že seš kralupák. Jo, jak jste si všimli, nechal jsem tam bary a už jsem tam tomu dal, protože tady stojíme v 5 promilech, no není to tak strašný, ale... To je nádhera. Prosím tě, v klidu, netrápem. No a ta prostřední nejde, svině. Hydry se potrápit musí, jestli chceš, aby jeli. Pojedeš někdy tě do těch králů. Hele, úplně to neplánu, byl jsem tam nedávno, na Brejlovci. Z té zrostlý lokálky dělat koridor. To ví snad každý, že jsi z králů. Z jaký lokálky? Myslíš 120 do Prahy? Hele, nevím o tom. Jediný, co vím, je, že se o tom mluví už asi 20 let určitě. Taky vím, že se to ještě nestalo a neuskutečnilo už 20 let. A to nekecám. Ještě před rokem 2000 už byly nějaký to... vizualizace, nebo jak bych to měl nazvat. Už to fakt bude. Je to zajímavý. Právě teďko jsem to tam nedávno dost protočil. Je to asi starý 2 týdny, furt jsem to nenastříhal. Bude tam odsaď video z Jenče. Taky právě v Jenči jsem natočil bardotku, která jim teďko schořila. Vodbrst. 036 slovenská. Takže určitě se máte na co těšit. Tak komu by nepsal pod videa, ale dělej, prosím tě, ty seš lína. Tak mi pošli nějaký odkaz, docela bych si to rád přečet, jestli to nedali na z dopravy nebo něco podobného. No, 10.6. ano. To je on ten víkend. Těch 5 kilometrů... 5 kilometrů už v toleranci není, ale... Koukejte, teďko to schodím do výběhu. 6. Za chvíli 5. A půjde to prostě hrozně dolů, teď už to srovnává kvůli té stanici. Ale... Máme zpoždění, takže... Ještě jsme nebyli ani u předvěsti. Kde je ta 60? Řekl bych třeba tamhle do toho oblouku. Už se těším na Jeneč. Jestli tvrdý i jo. A teď jo. Jo, odhadnul jsem to. Někdy jsem to viděl, jestli na Facebooku nebo na YouTube, někde se to dalo najít. OK. To je hustý, že ještě u vjezdu tu hydru musím hrozně hnát.
No ten peron je až na druhé straně stanice. Jakoby na Kunovice. Fakt jsem si to neprojel celý ten hodinový stream, jo, takže to někde budu trošku asi faily. Jak se můžou přehrát brzdy u slovenský Bardotky? Hele, nevím, jak se to stalo. Nevím vůbec, jestli je to pravda. To byly nějaký první poznatky, jako proč se to stalo. Ale opravdu nevím, no. Zjistil jsem, že hoří. A prej od těch brzd chytla střecha, která se teda propadla a nevím, jestli strovna nebo co se stalo. Tak a teď bych chtěl nějak hezky zastavit. Už máme minut, no, 2 minuty zpoždění minimálně. No, já jsem ji viděl den předtím, než hořel. Trenčianská tepla. Pojď. Asi ji budu trošičku trápit, no. Vody máme v 56 teda, odjíždíme v 57, no, ono to zase tak špatný nebude. Do Dnivnic bude jednoduchý to brždění. No i když tam to taky tak jednoduchý nebude, no, protože já jsem zvyklý prostě brzdit nějak tak normálně na rovině. A tady, kde fakt jako stoupáte, tak tady to se hodí hodit do výběhu až na začátku peronu, no. A to nepřeháním. Ježíš Maria, fuj, sorry. Sorry. Já prostě musím, ono... Ty vado, ty otáčky nahoru, jak letěj. Tak, kolik je tu diváků? 9, to je krásný. To nebyly lagy, jenom jsem přesouval okno. Tak, naše příští stanice teda Dnivnice. Máme tam být v 58. Což jsme úplně nestihli. Tabule před zastávkou zarostla jak něco. A teprve teď jsme to rozjeli, no. To 15 Bardotku. No jo, to jsou kidíci, co točí vlaky na TikTok. A tohle všechno. Jestli fakt dneska něco není vzácnej vlak. Hele, já vám do toho nechci kecat. Na otázku ti odpovím. Ale fakt nechápu, proč vám o to tolik jde, protože tohle fakt zrovna nic vzácného není. To možná i jako lev ESO bude vzácnější. Jedu na ruku. Tak tohle bylo krásný zastavení. Ne, já to nemyslel zle, hele, nevím. Jelikož si to ono má napsáno kladenská dopravní a strojní, ale rozhodně to není tak, že... bude jezdit jenom okolo Kladna. To prostě už byla v Ostravě, v Nymburku a všude po těch jezdí. Jak jsme vůbec tady zastavili? No, zas tak moc se mi to nepovedlo, ale... A teďko to bude docela složitý. Ve Slavičíně před přechodem, protože křižujem. Nemělo by tohle být na znamení náhodou?
No ano, v Bouslavicích jsme to nestihli. Ale pojeď. Kdybyste viděli, jak to ohlí v rakovníku, tohle je ještě v pohodě. Na automatiku budu jezdit v nějakých dalších, v delších mezitraťových úsecích. Co je podle tebe lepší, 854 nebo 843? Já si myslím, nebo říkáš podle mě to je hydra, protože ty kotoučovky jsou fakt špatný, no, a slabý. Já neříkám, že špatný, oni jsou tichý, jsou ekologický, ale brzda má brzdit. Brzda nemá být ekologická, ale brzda má brzdit. Což úplně nesplňuje, jo, jasný, má dynamiku, rakev, ale nevím, no, podle mě jsou lepší hydry. Myslím si, že i ten výkon, no, že mají hydry jako jsou fakt silný. Vy si říkáte, že to teďko nejede, ale je to možný, ale já už jsem to pak nesledoval. Že to teďko jede fakt špatně, ale to je zaprvé kvůli tomu, že BDTN jsou fakt jedny z nejtěžších vozů, co jakoby do TSK jsou, ale co reálně jsou i osobní, oni fakt jsou hodně těžký. A hlavně, že tady jedeme do stoupáků hrozných, no, 13 promile. ČD nebo Arriva. Tak samozřejmě, že České dráhy určitě kvůli vozovému parku, kvůli určitě to je lepší, jsou i levnější, ale zase musím uznat, že co se týče personálu Českých dráh, je to jedna velká katastrofa, jo, ne všichni, někdo je třeba hodnej, s někým si v klidu popovídáš, proč v něm stojí na tom návěstidle, s někým si popovídáš, ale dost často jsou tam i prostě protivný báby, jo. Což u Arrivy ne, protože tam máš prostě ty mladý lidi. Čau Štěpa z Depa. Takže určitě u Českých drah vlaky, jízdenky a cesty. Ale určitě personál lepší u Arrivy. Tak, přijíždíme do Slavičína. Máme tady odsaď odjíždět 6.02, 6.06 odjíždět. Jak dlouho pojedeš, hele? Je 6.0, no ještě hodinu a půl. Jo, přečtu to hned. Po státu 852, 853, pak už dávali do 854 Caterpillary. Jasný. KŽC nebo ČD? Hele, já si myslím osobně, že to se úplně nedá srovnávat, protože KŽC má svoje vlaky. Určitě, jak je tady odraz, ty 810. Určitě levnější, tím, že to je dotovaný, tak prodávají pitky. Pravidelný odjezd 6.06, vím. A České dráhy prostě jezdí pravidelně, je to pravidelný osobní doprava, pravidelná osobní doprava. Za to KŽC jsou historický prostě vlaky. Takže tam máš prostě tu nostalgii a u Českých drah jezdíš, no. ČD nebo ZSSK?
Hele, na Slovensku jsem moc nejezdil. Na Slovensku moc najezděnej nejsem. Už nám to stavili, tak mi dejte na rozkaz. Jsme zastavili moc brzo. Tak, rozkaz, tak, co tam je? Počkej, jak si to tady rozložíme. Jasný, jo. Tramvaje nebo vlaky? Vlaky. Čas? 6:06. Tak, kolik pak vás tu je? 10. Krásný, díky moc. No já u toho návěstidla chci jet 40, jako pardon. Co je? Jak se tohle? Oh, backspacem! Hustý! Tak to už nebudu muset dávat tam tu myš. Červeno-bílý nátěr. Retro byl... Ne, než... No jasný. Já si nejsem jistý teďko, jestli myslíš opravdu ten retro, co má Lenka. Nebo jestli myslíš jenom Unifik, s čím jedu teďko já. Ale tohle je spíš taková krémová. No nejsem si jistý, ale... Oba dva jsou krásný, no ten Nightbird to je prostě... Hlavně kolikrát chtěli sjednotit ten nátěr a... Stejně se to většinou nepovedlo. Krásně nám sem svítí i sluníčko. Říkám častěji Railworks. Kam se můžu na moje město? Budou tady jen Arrivit Relax. Ježiš. Jo, přijeď za Adámkem do Rakana, jo. To je hnusný přest. To je dobře, že sem dali závory. Tak, naše příští stanice je Hostětín, kde máme bejt 6:12. Tady máme nějaký oddíly. Čím jedeš? Hydra? Beretana. V tom Hostětíně to bude fakt dvohubu, no. Jak slyšet ten zvuk? Je dobře slyšet. Nevím teda, jak v poměru se mnou. Snad je to dobrý, no. Ale co to vyrábím tady, Ježíši Kriste? Jsem ti odpověděl, co u toho děláš, poslouchej mě, ne? Říkám, že častěji říkám Railworks. Vlárská dráha, hele, trať. Já bych nejradši jako měl takhle přibržděnou tu přídavnou, jenže jim nechci udělávat špalíky, takže ne. U mě
mě jenom sami 810. Skin bastarda mám. 163. Já tady zase nechci nadávat do Kinder Mafiánů, ale je mi jasný, že 163. Minimálně dobrý model určitě neexistuje do Railworks. Možná nějaký blitkozní Converts Open Rails možná je, to nevím. Ale já tady ty neveřejný modely a skiny fakt moc nepodporu. Ať si s tím jezdí ten, koho to je. A nebo ten, komu to dá, ale fakt to nebudu házet na ulož to a takovýhle kraviny. Nebo to z toho ulož to z toho. Tak říkám, tady to bude vohubu, protože tady je ten hrozný zlom, že vy stoupáte, teda klesáte. Pak je tady ten zlom, kdy začnete stoupat, ten já nikdy neodhadnu. A to jsem asi nemusel. Čau, nazda. Nazdar! Ježíš, to tam nebudem. Jo, dobrý. Na ulož to nic není, to musíš jít k Sašulovi, víš? Ou, ou! 6.11, 6.12, tady máme bejt. To akorát vyjde. Musíš jít k Sašulovi, tam se zaregistrovat. Chápeš? Já tě zabanu do smrti. A pojď. Dej se do pohybu, hezky v klídku a pojď. Je 845. Ne, nedám ti na něj odkaz, protože to bych na to uložno musel dát já, protože jsme to stihli stáhnout z nějakých stránek, kde to bylo ke stažení normálně, prej v nějaký beta verzi, ale bylo. A on už to autor smazal. A já fakt to nebudu dávat na žádný uložto. Zkoušel si jet 854? Jo, zkoušel jsem to. I s řidičákem. Takže, naše další stanice. No, kurník. 6.19, Pitín zastávka. Počkej. To se neprojíždí? Nebo to ještě bylo, ne? To je žádný Pitín zastávka? No dobře, tak je. Máme tam být 6.19. 6.13 je. Tady nějak normálně držet tu rychlost bude fakt těžký, no. Kilometrů. Takže já udělám tohle. No a jasný, teď mi to hydra přebrzdí. No ano, s tou automatikou jsou vždycky problémy. Máš Roblox na... Ne, vopo, až se brzdit. To
Ta automatika je stupidní. Počkej, co? Tohle ale není. Tady už se nestaví. Tři kilometry, asi mě to přišlo divný. Promiňte chyby, mám zavázanou ruku a mám jí zlomenou. Mám ale jen jeden prst. Aha. Jaký název si dal? Hochu, nepodporuj kindermafii. No, teď už si to klidně přibrzdí, teď klesáš. No, kam to dojedeme? Asi do Uherského Brodu bych to dojel. Tak a tady si vůbec nejsem jistý. Kde je ta zastávka? Jaký je název na Olštu? Nespamuj. Nikdo ti to nechce říct a nedivím se, tak nespamuj. Takže bych dneska asi dojel do Uherského Broda. Protože do Kunovic, do Uherského Hradiště, tam už se mi fakt nechce. To je tamhle to už? Jo. A co, klesáme? Ježiši, ježiši, ježiši. Klesáme, jo, takže si budu dávat větší pozor. No tak, to chci vidět, jak se sem vlezem. I když, jo, on je dlouhý. Tak na dva bary víc ne. A zase bych rád zastavil. Takže 19, v 19 jsme tady měli být, minutu tady budem. Nebo 35 sekund. 6 souběžných diváků. Tak je 19 a ve 44 bychom byli v Uherském Brodu. Takže já myslím, že to bude ještě stream docela nadlouho.
Oni ty pobyty jsou vždycky kratší, ale tady prostě já ručně dveře nezavřu, no. A train simulator má nejmenší dobu nástupu, jako když se to nenastaví 35 sekund. No a jak se to rozjíždí samo, když to jede z kopce? Takže naše další zastávka je Bojkovice město, kde máme být ve 23. To je tady docela kousek. Je to už za vjezdem do Bojkovic. Já to sundám s citem. Co to? Když na 15 minut odejdu, nepřijdu o celý stream? Ne. Ještě budu streamovat díl jak 15 minut. Pak do knížovce. Tady jsem dostal info, že mi jede párovka na Kolešovku. Tak to vám asi úplně do Bojkovic nedojedu, sore. A tady je ten peron strašně krátký, tam se podle mě nevlezu. S touhle soupravou. Hele, víte co, asi skončíme v Bojkovici. Já si myslím, že ten stream už je fakt docela dlouhý. Sorry, asi jo. Ta, co byla dneska v Berouně, přesně. Já se strašně omlouvám. To je skill prostě tohle, vidíte? Vidíte? To není štěstí, to je skill. Co to je za název? Hot Wheels auta... Ježiši. Ne, vůbec. Jo, to je odhad. Tak a já jdu řešit páru, no. Napište přátelům přes direct. Nebudu. Díky za informaci. Přemýšlím o tom, jestli jít na Kolešovku, nebo kam jít. Asi bych šel na Kolešovku. Nebo do Krupy. Počkej, co Krupa? Tam bych to měl dvakrát i s rozjezdem, true. V čele Hektor, pára vzadu. Kurňa.
Ta jedno z té krupy pojede určitě jinak, proto... Ne, počkat, kudy? Jak oni jsou ty obraty? V rakovníku obrat, to znamená pára. Vlužný obrat, to znamená hektor. V krupý obrat, to znamená pára. Yes! Ale je docela pozdě, no. Uvidíme, jak to vyjde. A co na Kolešovce? Nic, jde mi nějaký soupravový vlak. No, jak tady mám zastavit? Asi ještě před tím, co? Ještě postráž. Když tak nemyslel jsem před tím návěsílem, ale před tím přechodem, protože jsem myslel, že tam ještě... Tady bych vlastně nic nedělal. No. Každopádně tohle by asi k našemu super streamu bylo všechno. Takže já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, určitě nezapomeňte hodit like. Já vám sem hodím no copyright písničku, i když to tak nevypadá. Pokud to neobjedou, no tak to by mě naštvalo. A jo, oni by to mohli vůbec s tím hektorem. Počkej. A je ta pára zatopená. Tak jo, takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát like, těšte se na video s Jenčem. Moc vám děkuju za ty čísla, co jsou v poslední době. Fakt si to vážím. A u dalšího videa teda asi čau. Better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice to sing some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. My name's blurry face and I care what you think. My name's blurry face and I care what you think. Wish we could turn back time.